Vážení přátelé, tady mám pro vás takhle ukázku jednoho auta, který už jste viděli asi tak 100x u mě. Opět tady vám dám zas nahlídnout takhle do detailu. Začneme teďka motorem, jak vypadá 2,5 TDIčko, tady to je 75 kW v ne, multivanu, tady to je Caravelle 2001 a s modrým interiérem, modrá barva. Takhle to zavřu. A jak vypadá s nájezdem nějakých 280 tisíc z Německa. Proběhneme to v rychlosti, protože tady s tou auto už znáte ze všech mých dalších videí. Takže jenom takhle opět proběhneme pár detailů, kde český auta bývají totálně schnilý. Já jsem to auto záměrně neměl. Je to tak, jak se to dovezlo. Tadyhle třeba hníjou. A samozřejmě další věci nebo další místa, kde to hníje, jsou takhle. Lemy, Prahy. Tadyhle po spodkách. Ve dveřích to pak je vidět, když se to otevře a tak dále a tak dále. Tadyhle se můžete podívat, není to auto vystříkávané, nějaký tmelení, je tam prostě bordel, špína ze silnice. Tak jak se jezdilo, ale takhle to prostě vypadá. Takhle vypadá auto z Německa. Další místo, kde třeba je problém, kde to rezne, je tadyhle vzadu. Spodek pátých dveří. Tady bývá problém. Zas vidíte, takhle to tady vypadá. Tady to má navíc třeba chromový, tady má nášlap. Takže to je takhle pohled dozadu. Nebo zezadu. A potom další věc je, že samozřejmě se lidi ptáte, nebo ptají se na to, když to auto má zimní kole nebo druhou sadu kole, jestli k tomu dáváme, nedáváme. Tak říkám na rovinu každému, jo, když to v Německu k tomu autu je, tak samozřejmě u nás to klient dostane tak, jak se to auto koupilo. No a tady, teda už vidíte, jsou tady samozřejmě jenom tři, jedna ještě vepředu, to vám ukážu. Samozřejmě v pytlíku šrouby k tomu. Auto je modrý interiér, tady vidíte hromádku věcí v kufru, tamhle je slibovaný kolo ještě jedno. Auto je takhle v modrým provedení, to ještě potom zepředu se budeme podívat. Občas asi teda někdo si trošku hrál, dal si záležet, takže auto je v letkách vevnitř. A celkově opravdu v pěkném stavu, není nikde žádný orezlý, ještě vezmu tadyhle, nevím, ono to nebude vidět asi, ale tadyhle spodek, spodní hrana pátek dveří bývá takhle schnilá. Tady to prostě auto je takhle čistý, je to pěkný, čistý, bez sebemenší koroze. Takže to jsou pátý dveře, ještě teda než vlezeme na sedačku v řidiče, tak to vezmeme tadyhle z boku. Tadyhle prostřední řada. Takhle zadní řada. Krásný modrý interiér. Žádný plasty nechybějí, všechno drží tak, jak má. Tadyhle spolujezdec. Zas k tomu jsou různý možný papíry z Německa, tak jako je zvykem. Ale to nebudeme teďka řešit, to není důležitý, tady je důležitý, jak to auto vypadá. Sedačko řidiče ještě potom omrkneme z druhé strany. Takhle vypadá palubka. Samozřejmě tadyhle dveře třeba jsou už oškrávaný, na té modrý to je vidět, jak prostě ty škrámance tam na tom jsou, na tom madle. Prostě už to drželo asi tak jako milion lidí, to mělo už v ruce, takže je potřeba brát to s tím, že to není nový auto, tady to auto vyšlo na nějakých necelých 300 tisíc korun. Jinak tady zase sedačka, nejdřív začneme dveřma řidiče, tady to taky vidět, jak to je opotřebený trochu. A tady třeba ji můžu takhle zaostřit, jestli si to telefon teda přebere nějak. Asi jo, už to je lepší. Zase samozřejmě v elektrice. Tady máme pašeráckou přihlávku. Samozřejmě zamykací, ta sedačka řidiče, tady na boku je vidět ta koženka, jak je trošku škrtlá, ale jinak je v pěkném stavu.
Volant je trošku orvaný. Ten už něco zažil. Tam něco bude, to se nedá okecat. Máme tady samozřejmě tempomat. Máme tady ovládání světel. To jsou všechno věci, na které se dá koukat a odvozovat z nich, jestli odpovídají celkovému stavu nebo nájezdu auta, nebo neodpovídají. Na auto samozřejmě má dva klíčky. A takhle, ještě jsem slíbil, že ukážu tohleto. Jak to tady vypadá, auto nastartujeme. Jde jak pila. Svítí tam kontrolka, to je ruční brzda. Takže takhle. A to je zhruba tady z tomu autu tak nějak všechno, co bych ještě řekl. Samozřejmě máme tempomat, máme klimatronika, rádio, nemáte tady dlouho rád ani nezávislý otopení, je to tam obyčejný bufík jenom, ale to tak nějak v základu u těch všech aut bývá. Takže, vážení přátelé, teďka já to zaparkuju, zítra ráno jedu pro paní na autobusový nádraží vyzvednout, protože si pro tady z toho auto přijede. Dělali jsme na tom servis, oleje, filtry. Takže doufám, že auto bude hodně dlouho jezdit, že ještě pár set tisíc najede bez nějakých větších servisů, bez problémů a že bude sloužit. Tady ještě takhle udělám poslední pohled dozadu, jak to vypadá na tu hromadu lidí tam, co to uveze. A loučím se s váma kontaktem na mě 777 02 8881, jsou tam tři sedmičky, auto@auta.cz, to je profil na Facebooku, na YouTubeku, všude mě najdete, její webovka, autoservis samozřejmě najdete na autoemergency.cz, zatím jenom na Facebooku, ale webovka se připravuje, časem bude, nemám na to moc času, takže to taky bude a někdy na viděnou nebo naslyšenou se s vámi loučím a mějte se krásně a třeba už i konečně nějaký slunečný dny. Pršení bylo dost, takže mějte se a ahoj, David.